Vítám vás u 8. dílu podcastu basketarovaposilovna.cz. Dnešním hostem je Matěj Belko, český hudebník, především basketarista, ale také kytarista a klávesista, který hrál s mnoha a mnoha kapelami a interprety. Možná ho budete znát i ze satirického hudebního pořadu Komšt. Ale více již v následujícím podcastu, který začíná právě teď. Matěj, já tě vítám u podcastu Basketarový posilovny. Jsem moc rád, že jsi přijal pozvání. Jak se vede? Zdravíte tady Londýn. Ahoj Londýne, ahoj Marku, já ti děkuji za pozvání, potěšil jsi mě. No, jak se mám, se ptal, já se mám hezky, já jsem v Praze a tady je hezký počasí konečně a všechno je krásný. Ale co ty a hudba, máš teď dost práce nebo povedlo se to nějak jako nastartovat ty kola? Jak jsi vlastně teď prožil ten rok šílený? No jako... Já jsem ho prožil zaplať pambu vlastně docela dobře, až se, jako když se ohlédnu, tak se až divím, jak to vlastně celý šlo relativně snadno, nechci se jako nějak, nechci to zakřiknout tím do budoucna, ale samozřejmě prostě koncerty v podstatě úplně jako zmizely, nebo v první půlce zmizely, pak v létě trošku mírný nadechnutí bylo, ale pak to zase celý chcíplo, jako ostatně všem. Takže já jsem jako, trošku jsem se musel přešaltovat, což jsem udělal... Já jsem udělal to, o čem jsem stejně dlouhodobě přemýšlel, že bych se chtěl víc pustit jako do studiové práce, do nějakých věcí takových, jako, které nejsou závislí na tom sedat si do dodávky a jezdit na koncerty. Takže jsem celkem se mi i snad povedlo jako, se nějakým způsobem sehnat si práci na to, abych přežil. No. Tak to je dobrý. Jakože různou studiovou a takže takhle, jinak ještě, že nemusel jsem začít dělat nic jiného než tu muziku vlastně furt. Prostě jako spousta mých kolegů jim nezbývalo, než prostě jít dělat někam do skladu nebo tak. Tak já jsem měl, zatím jsem měl tu kliku, že jsem vlastně nic takového dělat nemusel. Nebo že jsem vždycky jsem měl jako dost toho, co dělat jiného v muzice, abych na to jít dělat někam do skladu ani neměl čas. No jasně, no tak to je skvělý, to jsou dobrý zprávy, protože já jsem taky slyšel různý příběhy a každý to měl trošku jinak. Některý lidi dokonce šli třeba tady v Londýně, nějaký muzikanti dobrovolně prostě třeba, já nevím, šli dělat pro Waitrose, jako řídili dodávku s nějakým rozvozem, nebo teďko náš zvukař, s kterým jedeme do Rockfieldu, tak vlastně nám teďka řekl, když jsme měli zkoušku, že no kluci, já musím teď teda stávat ve 4 ráno, my jako proč? A no já teďka, jako, víš, tak jako nesměle řekl, že jako jede s dodávkou a něco rozváží. No takže, jo. Ale že vím, že i spousta z nich to udělalo proto, aby prostě šli vypadli, víš, protože ty jsi byl díky tomu zaměstnání, tak vlastně když si najednou ty lidi, kteří doplňovali zboží že v obchodech nebo takhle, tak byli frontline workers, takže byli prostě najednou úplně jako ty první linii, jo, bojovníci, takže měli i tu výsadu, že vlastně mohli někam jít a mohli jako fungovat normálně, takže vím, že dost lidí vlastně na to přišlo jenom kvůli tomuhle, že se chtěli cítit jako platný, že jo. No, já to jako tomu rozumím. Já jsem třeba, jsou i různý kamarádi nebo kolegové z branže, kteří třeba šli dobrovolničit do nemocnice, jakože šli, že si třeba udělali kurz nějaký a šli pomáhat prostě se vším možným, že tam každá ruka dobrá v téhle době. A to jsem taky jako strašně, nebo strašně to obdivuju a přijde mi to skvělý. Vlastně jsem si říkal, jako, já jsem naštěstí jsem jako měl fakt dost práce, protože jako obživa prostě bydlet v Praze není úplně levný koníček v dnešní době. Takže jsem, jako musel jsem se přešaltovat jako z toho, že jsem rozežraně si kupoval kytary a tak, a že jsem je musel začít trochu spíš prodávat, ale vlastně to je docela dobrý. Jo, je jsi fakt, prodal že... nějaký? No musel jsem střelit nějaký věci, no. Musel jsem, ale já jsem měl takový jako nic srdcervoucího, já jsem měl takový docela přebytek nástrojů, jakože se mnou vždycky cloumal prostě ten gear acquisition syndrom a už jsem z toho měl jako špatný svědomí, že jsem měl spousty takových, nebo ne spousty, ale spousty věcí, ale nějaký věci, které prostě jsem opravdu si neobhájil, proč je mám, tak nebylo nic jednoduššího, než teda je prodat a ještě jsem měl dobrý pocit, že dělám něco pro rodinu. No. A teď mám takový ještě navíc pocit, že až to půjde, tak si budu moct dovolit opravdu s čistým svědomím si něco zase je pořídit někam třeba. Tak. Takže
Takže takový jako relativně win-win situace. Nic se před voucího se nedělo. Takže si prodal svůj random tone generator a krabičku, která dělá jenom jeden zvuk, který je použitelný v jedné písničce za 10 let. A tak no a nebo prostě jsem prodal jako druhýho Precisiona, o kterým jsem vlastně, kterýho jsem měl jenom protože jsem mohl, jako jenom, že se mi líbila jeho barva, ale vlastně nemělo žádný smysl ho vlastnit, tak se to aspoň samo vyřešilo, že někomu bude dobře sloužit a mě nebude se na něj prášit ve stojanu, což mě vždycky vlastně stresuje mít, jako nepoužít nástroje, které nemají užití, jako aha. Paradoxně. Ale když jsme u tohohle tématu, tak mohl bys mi přiblížit nějaký vybavení, který máš nejradši, asi jak tak jako chápu, tak to máš hodně, tak asi bych to nebral jako kompletní list, protože bychom tady byli asi 2 hodiny. Ale třeba jenom taky ty kousky, který máš nejradši, nebo který jsou pro tebe nejcennější a nejzajímavější. No tak jako já jsem na tom docela ulítlej, musím říct, na zabýváním se těma nástrojima a asi to souvisí i s tím, co mám jako vlastně rád za, co mám rád jako za muziku a tak, tak mně se prostě líbí starý nástroje, jako vintage Fendry primárně. A vlastně od toho se to odvíjí, že jsem tak postupem času, jsem teda vystřídal za život opravdu asi třeba 50 nástrojů různých, ale troufám si, že už jsem se opravdu jako nějakým způsobem ustálil na starých Fenderech, jichž mám jako kompletní kolekci, to znamená, že mám Precisiona Jazz Basse a Mustang Bass, to jsou takový jako moje hlavní nástroje. A pak teda mám ještě bezpražcovýho Jazz Basse, Rickenbackera mám ještě starýho, a jakoby, abych měl přece jenom nějaký samý 4 strunky, jako jsem takový v tomhle vždycky potřebu hlubších tónů, než je dolní E, tak jsem řešil hlavně oktaverem, jako OC2. No ale abych přece jenom jako měl pokrytou tu paletu těch zvuků, tak jsem si nedávno pořídil 5-strunnýho Musicmana, takže to je, ale tím pádem máme kompletní výčet mých nástrojů. Ale jako takový hlavní nástroj, co mám nejradši, tak naživo mám nejradši Precisiona, mám z roku 69, starý prostě krásný kousek odrbaný. A ve studiu vlastně paradoxně, byť všichni to mají vlastně často naopak, tak ve studiu se mi hrozně, nejvíc používám Jazz Basse, no, starýho, to mám zase ze 73. tuším. Jazz Basse a Mustanga, no, to je totiž takový, Mustang mi přijde, že je takový Precision do studia. Ty se na to dobře hraje, jak to má kratší názoru, že? Má to takový, jakoby konkrétnější tón vlastně, mám pocit. Precision je občas těžký ukočírovat, jako vlastně se, jako na Precisiona hrát je celkem jako věda, nebo ne věda, je to takový, prostě kočíruješ divokýho koně, takový. A ten Mustang ti dá to, tak trochu to samý, ale vlastně jako jednodušejc a on je vlastně trošku asi užší zvukově, má jakoby takový zakomprimovaný, jak to má tu krátkou menzuru. Ale vlastně ten zvuk z něj jde rovnou jako hotový. Na Precisiona se musíš trochu snažit. Mustang ti to dá víc jako zadarmo, bych řekl. Jo, a taky je vodu vlastně levnější, ne? Ten Mustang se dá pořídit, že jo, i ty starší kousky za docela rozumný peníze oproti třeba Preclíkovi. To je vlastně pravda, no. Já jako furt, já mám Mustanga z roku 72, nebo co. No, taky starýho, protože jsem prostě snob. Ale dřív jsem měl i nějakýho japonského obyčejného. Upřímně řečeno si zrovna u Mustanga mám pocit, že to není takový rozdíl v tom zvuku, v té kvalitě. Takže Mustang se dá pořídit i levně, ten prostě. Já jsem slyšel shodou okolností, jak jste se s Rastíkem bavili takhle uhríkem, který má toho mexického, toho Justin Meldal Johnson, a to je superová basa za úplně směšný peníze. No a ty 70-kový jsou prostě, nevím, no, to tak jako dá se to sehnat třeba z okolo 50 000 korun u nás, jako, nebo tak, což je vlastně docela levný na to, že to je nástroj z první půlky 70. let. Jako jazz basy a Precisiony z téhle doby jsou 2x dražší už třeba dneska, no. No, takže jo, je to vlastně furt levný nástroj. No minimálně, to je pravda. Ale to je dobrý tip, no, kdo nás posloucháte, tak Fender Mustang je teda fakt skvělá, to můžu taky potvrdit z vlastní zkušenosti, skvělá basa do studia. A je to překvapivě verzatelný nástroj vlastně, no. No tak vypadá legračně, takže tomu nepřikládáš nějakou váhu, ale vlastně je to seriózní, jako skvělý nástroj, že ano.
Jakoby vlastně i naživo to je, jako já se snažím, mě to vlastně do určitý míry, já si vlastně rád beru Precisiona, protože to je větší, jako větší makačka s tím tónem. Ono samozřejmě Precision pak má třeba větší dynamiku a tak, ale je fakt, že i naživo, když člověk neví a vezme si Mustanga, tak když nevadí, ono to má samozřejmě takový retro zvuk, je to prostě takový ten echtovně jako vintage zvuk, ale vejde se to fakt do všeho, že i zvukaři si to jako pochvalují, že to nemá zbytečný prostě takový ty hluboký basy, který stejně všichni chtějí spíš odříznout a na pódiu to dělá bordel. To je taková jako hrozně konkrétně jako taková, co to řekne, focused basa, no. Focused basa, no. To je nebezpečný slovo tady v Anglii, že jo, protože když to špatně vyslovíš, tak z toho máš hned ten druhý význam. Co? To, počkej, to mě pouč. No focus, tak jako, že to zní, když to řekneš jako tak jak to zní jak fuck, že ano. Jo, takhle, jako, no. Fuck just, jo, když se nejseš úplně jistou tou no. Výslovností, tak to zní jako, když chceš někoho s jasným účelem prostě vojebat. Jo. Jasně. Jo, takže to se no. Ale já to mám obecně s těma nástrojema, s tím Fendrem, nebo s těma pasivníma starýma basama, že se mi na ně prostě, snadno se mi na ně docílí toho, o čem si myslím, že je hezký zvuk. A třeba paradoxně jsou spousty lidí, kteří jako pocházejí z toho pětistrunkového, že třeba začínali na pětku, na aktivku. Já vlastně, pro mě to je strašně těžký hrát na tyhle nástroje, paradoxně. I když to vlastně někomu to usnadňuje život, mám pocit, jako, nebo spoustě lidem se na to dobře hraje a hrajou na to skvěle. Já jakmile si vemu prostě toho Music Mana, a ten je ještě vlastně nejblíž podle mě těm jako Fendrům do nějaký míry. Já se s tím hrozně peru a proto mě to teda taky mimochodem baví, protože prostě teď cvičím vlastně hlavně na toho Music Mana, protože mi to nejméně jde a to takový jako... A samozřejmě do nějakého žánru, do nějaké muziky je to zase úplně super mít tenhle ten zvuk, který úplně jinudy se tou kapelou prořízne a třeba když je hodně synťáků a je to takový jako nějaká jako chemičtější muzika, tak tam je zase super mít tohle to z mý zkušenosti. No. Tak to takový... Ne. A jak se díváš no. na ty Dingwally a celý ten hype kolem nich, teď vlastně přijde, že no. To jsou takový úplně nejvíc jako trendy nástroje. Když je nějaká móda mezi basákama, což mezi náma až tak moc nebývá, jasně. Tak tohle to je určitě ta kombinace Dark Glass, že jo, krabiček a Dingwallu, tak je úplně jako fenomén ty poslední let. No, já vlastně... jak jsem ten staromilec a snob, tak tyhle trendy tak trochu jdou mimo mě. A třeba Dingwally se mi, já vždycky jsem věděl, že existují, jako Lee Sklar, že vždycky hraněl Dingwall. Mně se to jako vizuálně vždycky strašně nelíbilo a šlo to mimo mě tím pádem. To samý ty Dark Glass krabičky, jako věděl jsem, že jsou bezva, ale nějak jsem jako vlastně to neřeším natolik, abych si kupoval nový. Jsem už jako dlouho usazený na nějakých krabičkách, se kterými umím pracovat, nebo si myslím, že umím pracovat, takže jsem to jako neřešil. Ale potkal jsem se s Dingwallem. Oni se začali dělat takový v úzovkách levnější Dingwally v Číně. Levnější znamená, že furt stojí asi 60 nebo 70 tisíc. Ale a mají elektroniku Dark Glass v sobě, takže jsou si to mimořádně trendy basa. A já jsem to testoval, já jsem dělal takovou video recenzi pro Kytary.cz na tohodle. Prostě mi to dali do ruky, ať na tom dělám test. A já jsem se z toho posral, jak to je dobrý. Jestli můžu teda mluvit prostě v tomhle no, podcastu. No jasně, můžem, no, tak doufejme, že nám algoritmy nevypípají, uvidíme. Nebo to můžeš pípnout. Ne, hele, testem prostě, to, uvidíme, mě to zajímá. Prostě, takže Dingwall basa mě teda, jako musím říct, fakt jako hodně překvapila. U mě jako otázka toho, jestli bych ji chtěl mít, by asi se zasekla na tom, že se mi furt moc nelíbí, jak to vypadá. Ale to je samozřejmě strašně jako subjektivní. Ale je fakt, že jsem teda z Dingwalla dostal jako vlastně všechny možný zvuky, co jsem si uměl představit, že bych chtěl. A teda ta aktivka byla skvěle vymyšlená, že mě jako nevadila mi, jako nějak mi nepřekážela mi pod rukama. Asi to je, že já docela do toho řežu, tý basy. Takže mám pocit, že možná to proto tak jako reaguje, že já nevím, jestli ty aktivky se prostě nějak netrápějí pod mýma rukama. Ale ten Dark Glassovský takový třípásmový nějaký prostě tam byl systém na 2 9-voltovky. Možná, že to je taky to, že to mělo jako velkou dynamickou, jako velký headroom. Ale hlavně ty korekce byly tak skvěle vymyšlené, že když to bylo na nule, tak to bylo, tam je páčka na vypínání aktivky. Když to bylo na nule, tak to prostě znělo úplně stejně, že jsem to nepoznal, že tam nebyl ani jako jako hlasitostní rozdíl, ani jako korekční. Prostě když máš ty aretace na poťácích, když to dáš na nulu, tak je to vlastně jedno, jestli je zapnutá nebo vypnutá. Takže ta aktivka fakt v tu chvíli funguje bezvadně, protože prostě
jíst třeba, nevím, zapneš jenom ve chvíli, kdy potřebuješ si nějaký frekvence konkrétní, kdy konkrétně potřebuješ s tím zvukem něco dělat. Což je vlastně asi jediný případ, kdy já obecně ke zvuku se snažím přistoupit čím dál víc, takže čím méně kroucení, jakože čím, co nejvíc toho dostat jako rukama z toho nástroje. Akorát v případě, že opravdu se teda jako místnost nebo aranž jako vyloženě vzpírá, tak teda teprve potom šáhnout na korekce, ale spíš jako způsobem, aby jsem něco vykompenzoval, než aby jsem tím ten zvuk tvořil. Ale to je samozřejmě, někdo to má jako jinak a není to, že bych to považoval za lepší, ale já to takhle mám. Ale potom mě vyhovují, potom ta aktivka teda musí být jako hodně mazaná, aby mě vlastně v tom zvuku nevadila. Jo, to máš pravdu. Pro mě je velký problém, když máš jako ty levnější baskytary, tak ty aktivky, že jo, z něj, ty jsou tam podle mě jenom proto, aby se ty basy líp prodávaly na prodejně, protože vždycky z něj hlasitějíc a hustějíc, když si tam vyzkoušíš. Přesně tak. Ale pak, když to přineseš do kapely a na zkoušku, tak tam začíná ten boj, protože vlastně ty máš najednou dvojí práci. Představ si, že si koupíš vlastně levnou aktivku, pitku, to je úplně nejhorší volba podle mě, když si koupíš levnou pětistrunou basu s aktivkou. A pak máš ještě k tomu třeba levný kombo nebo levný zesilovač. Takže máš najednou dvě levné ekvalizační sekce, které spolu bojujou a můžou ti vytvořit takový monstrózní gumový prostě zvuk, který je nepoužitelný, že jo? A ty to nevykroutíš z toho. Buď tam ty basy nejsou, anebo jich je tam moc a nemůžeš tam dostat přesně takovou to nižší střední pásmo, že jo? Který je podstatný. A který tam prostě chybí a pak ta basa nikdy neproleze v mixu, že jo? Je to fakt, že to je přesně, že se to, jak jsi mluvil o tom, že to je dělaný, aby se to prodalo na prodejně, tak to samý ty aparáty, ty některý levný, že mají ten ohromující vykouslej zvuk prostě bez středu s těma hlubokýma basama, takže když hraješ sám, tak máš pocit, že jsi králem země koule. Ale pak přesně tam ty středy, které jsou vlastně jako poslechově sami o sobě často dost ošklivý a jako takový těžko se kočírují, jestli že ten člověk hraje vlastně třeba hnusně nebo prostě to tak jako chrochtá, to vlastně leckdo slyšet nechce. A to je možná to, proč mě baví hrát na precision, jako protože tam téměř nic jiného než tyhle ty středy nejsou a ty musíš fakt jako se snažit, aby se dali vydržet. A to tě nutí hrát jako opravdu kloudně. Že mám pocit, že vlastně když se člověk naučí zahrát dobře na precision, tak pak už ho nic nemůže rozhodit. Jo, teda to je můj. To je pravda. A pak ještě další krok je ty, jak jsem si zkoušel ty Dingwally. Já jsem narazil poprvé před x lety, když ještě nebyly vůbec známý. Jo? Když to byla jako malinkatá firmička, měli takový pidistánek na Frankfurtu. Jo. A měli tam první ty modely, že jo, Les Clara, jenom taková ještě perlička, jo. Oni na všech těch jejich basách, který mají ty neuvěřitelný, že jo, fanfrets a rozteče, ty menzury, že jo, jak to mají to kombinovat, já 37 až palců. 37 až 34 bych řekl, úlet, já nevím, jestli neděláš ještě nějaký další jako menzury, jo, bych se nedivil, no. tak ty pražce jsou, na všech jsou mandolinový. Tak jak to chtěl Les Clar a oni nějak u toho zůstali, takže všechny ty modely mají prostě ty nejtenčí pražce. Jo. Aha, to jsem si ani nevšiml. No, to tam je a ono se na to proto dost specificky, jako dobře se na to hraje, ale fakt to je skoro jak bez pražec, jo, protože ty pražce jsou úplně minimální, jo. A ono je to příjemný, že pro tu levačku a nevím, jestli to pomáhá, že jak tam je ta velká menzura, protože to se jaký vlastně člověk uvědomí, když hraje něco na háčku a ječku na tyhle basách, jo, a hraješ v prvních polohách, jo. Tak ty vzdálenosti, to je jak na kontrabasu, že jo, no? To je fakt jako velký, že jo. Takže na ty ruce fakt musíš roztáhnout. A moje zkušenost je taková, že já jsem do toho prostě musel v pravý ruce tak jako řezat, abych dostal ten tón. Když jsem ubral a hrál jsem tak jako jemně, tak furt, že jo, ty spodní strony zní fenomenálně. To mě vždycky odvaří. To je masakr. Ale mají takový jako nějaký tón, víš, že to takový jako dů. Jako by se hral na klávesi skoro, jo? Je to super, je to tam, má to sustain a všechno, ale abys tam dostal ten charakter, tak prostě mám pocit, že do té basy nejde hrát jinak, než prostě na ní řezat. No a to je možná, musíš naložit. Jako. No, to je možná to, co mě na tom bavilo totiž, že z té basy se dá vytlouct charakter silným hraním, protože jak do toho jako jsem naučený řezat do těch nástrojů, tak je fakt, že se mi to vracilo. Ona spousta těch basy, jako já mám třeba strašně rád spektory.
Mám strašně rád toho Musicmana, kterýho mám, starýho prostě z 91. Stingraye, vyrobenýho na Štědrý den roku 91, kdy jsem se narodil, teda ne na Štědrý den, ale na toho roku jsem se narodil, to beru jako takový symbol. Ale to je basa, která vlastně, mám strašně rád charakter zvuku těchto těch moderních, nebo v úzovkách moderních nástrojů v posledních 30 let, prostě z pětistrunových aktivek, ale nejde mi na to hrát, protože mám pocit, že je potřeba na to hrát jemně. Třeba Music Man mám pocit, čekal jsem od toho, že to je taková rocková věc, že do toho budu moc právě mlátit. No, no. A myslím si, že ne, že Music Man třeba z mý zkušenosti zní nejlíp, tady ten pětkovej, když se na ně hraje jemně, vlastně, že to jako má ten charakter. A je fakt, že Dingwall mě bavil v tom, že jsem na něj mohl hrát stejně jako na Fendra. Že jsem do něj mohl jebat a bylo to dobrý. Jasně. A když jsem hrál potichu, tak se odměnil takovou tou jako tím digitálním kulaťoučkým synťákovým tónem. Což zase ten Fender ti nedá. Když Fendra trochu hladíš, tak trochu přestane jako, nebo takhle, mně se to líbí, co dělá, ale rozhodně to není nic úplně předvídatelného a to takového. No, není to synťák, no. Jo, ty Dingwally mají jako fenomenálně nastavenou tu elektroniku a ergonomie těch nástrojů je vidět, že nad tím strávili prostě jako hodně, hodně času, no. Jsou jako skvělé. I ty čínský modely, no, jako super. Mm. A my teda děláme jakoby propagační podcast firmy Dingwall, jo. Já teďko nevím, no, právě jak jsme se u toho zapytali. Co to nějak zvrhlo? Ne, ale... Já jsem chtěl teďko jako... Ne, takže třeba... Dark Glass, ještě musíme ten Dark Glass. Ještě musíme jenom propagovat ten Dark Glass. Ne, tak mě zajímalo jako tvůj názor na to, že to měl v ruce a teď to nějak tak frčí, tak vlastně se ptám, no. Pojďme dělat propagaci teďko jiný značce. Jo, ano, přejdeme na muziku. Musíme to teď, aby to bylo vyrovnaný, udělat propagaci všem těm značkám. Přesně tak, no. A samozřejmě za to dostaneme ohromný... Ale pak to obvoláme ty dealery a oni nám pošlou prostě nějaký kousky, to bude dobrý. Pošlou nám samolepky a trička, no. Přesně, trsátka. Trsátka, který v životě nepoužijeme. No. No, Music Man. S tím Music Man se mě překvapil, protože... Louis Johnson třeba, že jo, takový ten pravotec slepý, no, že jo, hrál s Michaelem Jacksonem, tak když se podíváš na to, jak hraje, tak on to úplně, ta basa jako úpí, že jo, ten jí nakládá, že jo, a měl Musicmana. No, jako, já jsem okolo Musicmanu chodil vždycky a vždycky se mi strašně líbily a dokonce to došlo, mimochodem to asi byla, ne, to nebyla to oběť koronaviru, těsně před koronavirem, než se to rozjelo. To jsme se vlastně potkali v tom Londýně, když jsme tam hráli. Tak já jsem měl Music Mana z roku 77, to znamená první rok výroby. Přesně ten Louis Johnson kousek, prostě takhle strašně, strašný mojo, prostě stará basa. Jako, a čekal jsem, že to bude právě taková jako aktivka s lidskou tváří, abych na ní mohl hrát. A jakoby, jo, ono to je, samozřejmě, že to je taková, jako, do té basy je potřeba mlátit, protože z podstaty to je vlastně jako starý precision, jakoby, když to máš na sucho. Ale ta elektronika je jako, jak to prostě ještě neměli vychytaný, nebo spíš byly tehdy úplně jiný aparáty, jinak se prostě přemýšlelo. Slyšel jsem, že Leo Fender byl taky dost jako nedoslýchavej. Už ke stáru a strašně potřeboval, aby ty nástroje, nevím, jestli to není nějaký drp, jo, nebo nějaká blbost, ale že potřeboval, aby ty nástroje byly strašně ostrý. A je fakt, že ale ono to i v těch 70. letech byl hrozný trend. Jako já to, když hraju i na kytaru, tak to znám i z kytar, že 70-kový Fendry jsou prostě brutálně naostřený a aparáty 70-kový, jako třeba kytarový, Twin Reverb a tak jsou strašně ostrý. Tak ten Music Man, má ten starý, měl dvoupásmovou aktivku, basy a vejšky, s tím, že ty basy byly úplně ty nejhlubší basy, co si umíš představit. Takový ty, který popravdě řečeno zvukař okamžitě dá pryč, aby prostě se nezboural sál. A vejšky byly naopak zase takový ty úplně netopíří, prostě úplně brutální vejšky zkrátka. Takže ta aktivka svým způsobem, upřímně řečeno, při vší úctě ke starým nástrojům, byla dost na prd. Jakože neměla za prvý aretaci žádnou jako prostředku, nebylo jasný, co je jako nula, prostě, co je bod nula. Když to bylo na nule, tak to hrálo strašně mrtvě. A když to bylo na maximum, tak to bylo extrémně přepálený, použiju slovo. Jakože to mělo strašně moc těch zbytečných basů a těch nesmyslných vejšek. A ty středy tam vůbec nebyly, takže bylo potřeba jakoby najít si, a vím, že třeba basák z AC/DC
který hraje taky na takhle starého musicmana, tak, tak dokonce nedávno vznikl jeho signature model, který reflektuje kromě i jako reliku stejného, jako má ten jeho původní nástroj, tak tam má i nalepený nějaký kousek, nějaký pásky nebo něčeho, o co si jakoby zaseknul, že si nastavil tu aktivku, našel si ten zvuk a ten měl prostě zafixovaný. Vlastně. Vím, že jsem o tom slyšel někde něco nebo četl nějaký článek, jakože že to tam strašně řešili, že tohle je jako důležitá část, že najít si prostě na tom music menu ten zvuk. Já jsem si ho nenašel, musím říct, a tu basu jsem prodal. Dokonce jsem zkoušel to, že Louis Johnson, který přesně jako, který ho mám strašně rád, tak pokud vím, tak minimálně ze začátku, jo, ale pozor, já si pletu Louise Johnsona a Bernarda Edwardse, což jsou oba vlastně basáci, kteří hráli na Music Man. Bernard Edwards je z Chic, že jo. No, ten měl na svém Music Manu, konec konců, jak se to dohodávalo tehdy z továrny, ještě hlazený struny. Prostě, a vlastně je fakt, že jsem na tu basu aplikoval hlazené struny. A je fakt, že najednou to trošku dostalo, jako dávalo to najednou ta aktivka trošku větší smysl, protože ty hlazenky jsou z podstaty jako takový, že nemají zas tak moc těch basů ani těch vejšek, jsou hodně středový. Nebo aspoň ty, co jsem tam dal já, oni se hrozně liší, že typově různý, ale najednou to bylo celý takový trošku jako blíž normálu, že jsem vlastně pochopil, jak to tehdy mysleli. A vlastně jsem si pak ještě domyslel, že co, na co se tehdy hrálo za aparáty. Tehdy byl prostě akustik, že jo, 360, nebo jak se to jmenuje, takový ten, to bylo jako top, nebo Fender Bassman, prostě nějaký SVTčka. A to jsou všechno aparáty, které jsou vlastně, že nebyly bedny s hornama moc, pokud vím. Vlastně se hrálo do těch jako 15-kových beden, 18-kových prostě. A vlastně ty staré aparáty, co je tak znám, tak jsou často dost jako dost zahuhlaný, nebo nemají moc ty ostrý vejšky. Neumějí je, jako nemají je kde brát. Jasně. Moderní aparát prostě ti zhornou a nějaký Galien nebo Mesa nebo cokoliv, Dark Glass, tak ti dá prostě ty krystalické výšky. To je něco, co ty staré aparáty vůbec neumějí. Takže když se to zase zasadila, jako, když jsem se ji pokusil zasadit do dobového kontextu, že jsem na ní dal hlazenky a zapojil jsem ji do SVTčka, do lednice, která nemá hornu, tak je fakt, že to jako trošku smysl dávalo, ale nebo trošku, ono to je super nástroj, super, úplně skvělý. Ale já jsem na to prostě furt neuměl hrát, protože to je furt úplně jiný princip tvorby tónu. No a Louis Johnson, ten, taková ta legendární basová slepová linka, kterou pak použili JAR, že jo, v tom takový tý, dokáže basová kytara Fender spasit národy, nebo tak něco, svět, usmířit národy, tak to je vlastně sample z nějaký basové školy Louise Johnsona, tuším. Tam ale je vlastně slyšet, že jsou tam ty šílený vejšky na tom zvuku. To je vlastně nejnasranější zvuk basy, co jsem kdy slyšel. Tak tolik jako k mému zážitku s Music Manem, kde jsem se s tím starým neskamarádil. A ten novej, nebo v úzovkách novej, on je vlastně jenom trochu o 12 let starší než ten původní. Ta pětka, ta už má třípásmový korekce, který mají aretaci ve prostřed. A já jsem se různě, že jsem si o tom četl, prostě ještě jsem měl i různý jiný Stingray, prostě já jsem hrozný čtenář těch for a prostě, takže o tom mám jako teoreticky nastudovaný prostě každou debilitu. Já jsem úplně v šoku, ještě, že mě nevíš, že já mám úplně otevřenou pusu, tady se mi opírá, že jo, brada o to hostu, že jo, skvělý. Já tady ventiluju svoji uchylku. Ale to, ty Stingraye prostě, jsem se tak dočetl, že ty dvoupásmový, jako, protože třeba čtyřky Stingraye se dělají ve dva typy, jako dvoupásmový ekvál basy vejšky, anebo třípásmový, basy středy vejšky. Ty novější mají v podstatě spíš ten třípásmový, ale furt se dělají i s dvoupásmovým, jako a to. A jako je obecná taková rada všech, jako takového toho basové veřejnosti na forech byla, že ty dvoupásmový zní tak jako víc jako přirozeně, mají ten víc dřevěný zvuk. Tak jsem si říkal, to je přesně to, co potřebuju, žádný třípásmo nechci. Jakože měl jsem pocit, že když nejsem ten aktivkový typ, takže chci to s těma mini korekcema. No ale pak, když jsem si teďka pořídil toho třípásmovýho Stingray, tak jsem zjistil, že to je vlastně mnohem blíž tomu, co chci od basy, protože tam, že to má tu jasnou nulu prostě. Ty dvoupásma jsou takový, že od nuly do maxima a nevíš, prostě si to musíš najít. Zatímco tadyhle vlastně víš, kde seš jako neutrální, což je poloha, ze který já rád vycházím. A prostě basy si, já nevím, tak já teďka nejsou koncerty, takže jsem to ani neměl možnost vyzkoušet, ale spíš předpokládám, že basy občas spíš uberu a přidám si středy.
abych jako byl průraznější, než že bych třeba nakulil basy. Ale je fakt, že když jsem třeba točil, tak si teda dobře, když točím nějakou dubovou linku, tak si teda otavím ty basy, které jsou skvěle vymyšlené na tom třípásmu, na tom novějším music menu. To už jsou basy, které dávají smysl, jako by, a to samý ty vejšky, že už jsou to frekvence, už se to tak jako přiblížilo tomu, co si dneska představujeme pod pojmem basový zvuk. No, takže já nevím, proč to říkám. Jo, že ano, že Stingray, zjistil jsem, že mám rád třípásmový aktivní preamp u Stingraye, raději než dvoupásmový. Jo, a tak jak to popisuješ, to mi dává jako smysl, no, protože když už jako aktivku mít v base zabudovanou, tak tam potřebuješ ty středy, že jo. Pamatuješ si takový ten bájný výrok, jaký měl Fieldy, že jo, z Kornu, když uvedli na trh, nevím, před x lety, že jo, ještě to bylo ta zlatá éra, konec 90. začátek 2000. A měl ten svůj první signature od Ibaneze. Jasně. A měl tam na té reklamě, měl jako, že tam nemá středový, ne, tam nemá ovládač jako středovýho pásma, že by první, co udělá na base, že prostě dá ty fucking jako mids jako pryč, jo. Tak to prostě vůbec nezajímá, že to je úplně nesmysl, jako středový, víš, takový radikální názor prostě, a pak tam je to klakity klak, že jo. Tak on je vůbec radikální, no, v tom zvuku. Takže já to chápu, jako z jeho pohledu je to super, že jo, Korn. V jeho žánru, jo, no. To je skvělý, že, a on jako má takový prostě svůj jako typický zvuk. Ale teď si představ, že přijdeš na, že jo, na session jako do studia, máš takovýhle jako attitude, že takovýhle přístup, no, tak to, pokud netočíš Korn jako tribute band, tak to nefunguje, že no. To je tak specifický a jasně daný, že s tím se nedá jako hejbat, ale hodně lidí na to nějak jako skočilo a jednu dobu mi přišlo, že to byl takový, víš, zase jako takový trošku jako trend, že OK, prostě středí úplně nesmysl, víš, a no, prostě no, tak já myslím, že to vycházelo, asi i to vychází z toho, že to jako je strašně hráčsky pohodlný, prostě ty středy tam nemít. Mám pocit, že ti to dá ten pocit, že, tak ono, já nevím, to teď jako čistě teoretizujte, nebo si vymýšlím, ale mám pocit, že když jsi na velký stage a otavíš si aparát, tak vlastně neslyšíš zas tak moc středů, jako, nebo já nevím, jako je možný, že s narůstající hlasitostí se mění jakoby pocitově to, co se děje s korekcem, a já mám tu zkušenost, že když prostě jsem na obrovský stage a mám lednici prostě, tak často musím opravdu úplně dát pryč basy z toho aparátu, úplně. A furt mám jako strašně hluboký zvuk, strašný basy prostě. A naopak ve studiu je potřeba to, mám pocit, jako při vlastně malý hlasitosti, tak s tím pracovat jako jinak, když teda člověk chce docílit, no. Ale nevím, jak k tomuhle přišli ty lidi, kteří měli ten zvuk už defaultně nastavený, takže to zní jako hrozně nahlas, ten s výkouslejma středama. Troufám si říct, že s něma zvukaři museli mít strašný práce, ale mně se líbilo, jak jsi říkal, to mi přijde jako uhození hřebičku na hlavičku o tom, když hraješ sám, že jo. Když přesně jakoby jsi na zvukovce a buď jsi na velkým sále, nebo jestli jsi třeba na té prodejně, nebo prostě ve zkušebně, tak ten zvuk, který má hodně basu a vejšek a má právě vykouslý ty středy, tak je hrozně efektní sám o sobě. Jo, že ty vlastně akord, když třeba hraješ slepem, tak vlastně se ti tam ozve, udělá ti to tum a udělá ti to klik. Jo, takže to funguje. A přesně jak říkáš, ty středy, když tam začneš přidávat, tak najednou se projeví třeba tvoje nedostatky jako technicky. Jo, že třeba nemáš úplně perfektní úhos nebo tlumení, takže ti tam, víš, najednou to všechno tak jako vyleze. Jo, všechno. Protože v těch středech je pravda, no. No, přesně tak, jo. Takže jo, já to chápu, jako když máš třeba extrémní styl hraní, že opravdu do toho pleskáš a to jako plácáš prostě rukou, jako. No, jako jasně. Kdyby si plácal, já nevím, koně po tom, že jo, po hyždích, tak, že jo, ty středy ti tam samozřejmě jako vadí, že jo, protože pak jako prská a dělá to ten hnusný zvuk. No, to dělá ty prdy, takový ty. No, mě to ještě připomnělo věc vlastně z trošku jiného soudku, ale vlastně to trošku potvrzuje tu naší tady pravdu, kterou jsme tady vytvořili. Bavil jsem se s jedním zvukařem, skvělým studiovým i live zvukařem, ale vlastně mluvil o tom, že teď začal míchat desky, takže používá na to jenom Yamaha NS10, což jsou takový referenční studiový bedny, který se používají od jakživa. Je to taková, jako, že kdo to nezná, tak je to prostě bedna, která
se kterou se srovnávají všechny ostatní studiové monitory tak trošku. A ta bedna se vyznačuje tím, že vlastně vůbec nemá basy, že od určitý frekvence dolů prakticky nehraje. Takže když to někdo chce používat na míchání, tak je častý si k tomu pořídit subwoofer, aby to nějak jako, aby to nějakým způsobem trošku kopalo od spodu. Ale on říkal, on začal to dělat na základě toho, že si to taky někde od nějakého hroznýho světového bouráka si přečetl, že ten to takhle dělá. Že prostě míchá ty desky teď už téměř výhradně úplně bez sabu, že jenom ty NS10, které jsou strašně středový, v podstatě z něj naprosto hnusně, jakoby z posluchačského hlediska. Ale jsou 100% pravdivý. A říkal, že to tak, že když se jakoby co by zvukař vůbec nezabývá těma subbasama, když je jako, samozřejmě, ano, když prostě ty zvuky jako ořízne prostě tak, aby tam jako nebyly, ale když je netuní, ale když se to, když to celý udělá tak, aby to dobře hrálo na těch NS10, aby tam, jakože, ne, že to, ne, aby to basovalo, ono to basovat nebude, ale aby tam ta informace o tom basu prostě byla, tak potom se mu ověřilo, že vlastně, když to potom pustí na velkým systému, tak ty basy tam prostě najednou přirozeně stejně jsou a fungují dobře. Vůbec se s nima není jako třeba vlastně takzvaně srát, protože stejně si to pak člověk pustí jako, kromě toho si to pak člověk stejně pustí jako z repráčku z mobilu dneska, jo. Ale i tak prostě vlastně na těch úplně hlubokých basech prostě není dobrý stavět. Jsou lidi, kteří mají vytuněný ty subbasy, hrozně se tím zabývají. A potom to jako, ale nikdo neuslyší jejich práci, protože nikdo nemá takový systém jako ten člověk v tom studiu. No ale vlastně mi to potvrzuje to, že jako kloudnej tón na basu, mám pocit, že je dobrý si fakt vytvořit hlavně spíš na těch jako středech, což je taky subjektivní pojem, ale prostě ty subbasy jsou, ty subbasy se tam vždycky jako nějak dodělají, tuplem na pódiu potom ještě, prostě se dopočítají a prostě ta místnost jako ten bas vytvoří každopádně prostě. No tak to je jasný, no, jak jsi říkal, že ty vlastně máš aparát, který jde přes nějaký PA systém a v tom PA systému už jsou ty subwoofery a pak jsou ty repráky, že, který mají velký jako, teda bedny, který mají velký repráky, že, tak samozřejmě, že ta tvorba toho basového tónu tam pak je, no. Takže já mám taky jako stejnou zkušenost mimochodem, když hraju přes jako lednici Ampega na hodně velkým pódiu, tak vlastně začnu tím, že přijdu k tomu aparátu a hned stáhnu, že jo, basek na equalizer, tak okamžitě. A většinou skončím s tím, že ani nepřidám zpátky, nebo ani, že to nechám prostě tak být, protože ta bedna sama o sobě má takový jako tlak, že normálně ty basy z toho sundám hned a stejně je tam prostě hafo. A jako takový ještě vedlejší produkt tohohle, docela příjemný, je, že najednou člověk zjistí, že nepotřebuje mít zdaleka tak silný aparát. Že když si člověk otaví basy, tak mu často ani ve zkušebně nestačí prostě nějaká jako normální hlava, má pocit, že to nemá výkon. Ale když si ten výkon nechá sežrat všema basama, který jsou vlastně jenom na škodu. Já pak jsem zjistil, že mi vlastně stačí většinou mi stačí normálně 100W Ampeg, teda celolampovej, ale prostě to je vlastně relativně slabý zesilovač. Ale když člověk jako tam nenarve ty basy zbytečně, tak ten výkon jakoby nevyplejtvá. A není to na úkor zvuku, je to vlastně, že člověk za prvý pomůže tomu celkovému zvuku a za druhý prostě nemusí mít silný aparát. No. Tak i tohle mi připadá jako výhoda, že spousta lidí si myslím, že vlastně zbytečně dává těm aparátům, nebo vyplejtvá jejich výkon na něčem, co pak stejně je na škodu. Mm-hmm. No, souhlasím, naprosto. Chtěl jsem se tě zeptat na pořad Kumšt, protože to mě hodně baví a doufám, že to nejsem sám. Měl jsi jako něco takového na český scéně jsem ještě neviděl a vy jste to pojmuli prostě s Petrem Šťastným, ne? To děláte dohromady, že jo? Ano, s Petrem. No. Tak pro mě prostě perla českého YouTubeu, dokonale udělaný. Co vás tam jako přivedlo? Jak jste jako začali, že jo? Co byl impuls, jo? No impuls, už jsem to někde říkal, impuls byl ten, že mě oslovili přímo z Kytar, nebo mě oslovil Filip Černý, marketingový ředitel, šéf marketingu v Kytarách.cz, se kterým jsem se prostě znal z minulosti a on jako to rozjížděl, že říkal, že chce, aby vznikly nějaký pořady nový pro jejich YouTube kanál a že se jako, že bude vlastně vítaný, když to klidně bude i trochu kontroverzní, když to nebude jakoby primárně jako reklama nebo nějaký produktový videa, že prostě chce udělat jakoby platformu pro to, aby to byla třeba sranda, aby to nějakým způsobem virálně jako fungovalo. A že nám dává k dispozici prostě studio a štáb a ať si dělá, nebo mě původně, ať si dělám jako co chci. Tak já zase jsem si říkal, že jsem pro každou legraci a vlastně mě vždycky bavilo vymýšlet takový nějaký jako
blbiny, tak se to tak hezky spojilo, že jsme to začali dělat. No, impuls byl tenhle a jakoby to, jak to vznikne, tak to jsme to tak jako vykrystalizovalo, ale vlastně jako mě vždycky bavily parodie hudební a nejen hudební, prostě mě baví tak trošku si dělat legraci z lidí a z věcí okolo sebe, takže tady jsem to mohl krásně jako ve velkým poslat ven, no. Taky jsme si... No. Já mám pocit někdy, že když se na to koukají nějaký kapele nebo interpreti, takže kdyby sledovali ten váš satiricko-ironický návod, tak se obávám, že normálně udělají nějaký opravdu hit v tom stylu, z kterého si děláte srandu, že jo? No, jako v podstatě asi bohužel jo, no, dá se říct, že jo. Nebo já nevím, já to nevím posoudit, ale my jsme jako spoustou z těch věcí, ze kterých si děláme legraci, tak jsme, protože jsme oba jako pro nájemní muzikanti, tak jsme spoustou věcí nějakým způsobem prošli. Prostě jsme si to jako zažili. Nějak, jako ať už jako okrajově, nebo jsme byli prostě chvilku někde takhle, prostě, co by placený muzikant, tak se že odsneš leckde, však to znáš. Jasně. Takže my jsme zažili spousty takových věcí. Strašně často jsme si z toho dělali legraci někde v hospodě, nebo tak. A tohle je vlastně taková forma jako psychoterapie, že jsme spousty těch věcí, my jsme tam do toho jako totiž dostali spoustu našich úplně konkrétních osobních zkušeností a zážitků. Jasně, jo. To chápu. No. Já jsem měl jako psychoterapii loni blog, že jsem psal prostě zážitky z koncertů a vzpomínal jsem na starý zlatý časy. Víš, aby mi úplně... Jo, to jsem četl, v okruci k disku si tam psal, to si pamatuju. No, a všechno, co mě napadlo a jak jsem se pral s jazzem a se standardama, úplně jako vlastně neskutečný zážitky, vůbec jsem nechápal, proč jsem třeba začal hrát jazz, jo, jak jsem se k tomu dostal, jak slepej k houslim a to jsou skvělý věci, no, přesně, jak říkáš, je psychoterapie. No. Tak to mi přesně taky stávalo tyhle ty věci. No, já jsem to četl, tak přesně jsem se jako zase úplně říkal, to snad každý muzikant zažil tohle. To potřebuje, no. Ale plánujete ještě dělat další díly, nebo jste tak ty nějak vyčerpali témata? Jak to no ale témata jsme vyčerpali, ale další díly plánujeme. Ne, strašně bojujeme s tím, aby, jako bojujeme s novýma námětama a tak, aby to nějak dávalo smysl. Mně se strašně nechce to posílat ven za každou cenu, jenom aby to bylo. Prostě chci, aby jsem si zatím mohl stát, nebo abychom si zatím mohli stát. Ale teďka zrovna, jako dneska je pondělí, tak za pár dnů budeme natáčet další díl, takže což mi připomíná, že musím to dělat pár hitů napsat ještě teďka, dneska večer. Za odpoledne, jasně. Ale to, no ale ono to, mimochodem, to je to poslední, co se, jako nám je scénář a potom jako fakt třeba den předtím, tak ještě uděláme ty písničky, ale to je fakt jako v té finální, jako to je taková jako, to je to nejmenší na tom. To je to nejmenší. Nejtěžší asi to mluvení, ne? Připravit si nějaký jako scénář, ne? A strukturu toho, aby no, to fungovalo. No hlavně tu strukturu, hlavně tu jako tu pointu a to vymyslet to, jak to udělat, aby to nějakým způsobem, no, jak to říct, aby to bylo jako, aby to nebylo třeba nějak jako zaujatý, aby v tom nebyli, aby to bylo takový v uvozovkách nenapadnutelný, nebo aby to jakoby, aby to fakt byla pravda, aby to nebyly prostě nějaký nesmysly vystřižený z kontextu. Nevím, jestli to je srozumitelný, ale jako tak nějak vymyslet, aby ta konstrukce, aby to nebylo jako snadno potopitelný, no. Prostě tak jako takový základy prostě baráku, no. A potom, jasně, potom napsat ty dialogy, nebo ne dialogy, ty napsat ten scénář, to mě třeba nedělá zase takový problém, ale spíš vymyslet, co tam dát, co tam nedat teď, aby se to jako nepřepálilo, aby to nebyl jako vtip na druhou třeba, že ono jako je pak hrozně snadný už vymýšlet jako na to nějaký další forky a další ty, ale vlastně to musíme strašně, to je jak s těma basama na tom aparátu, my to pak musíme prostě ořezávat, aby to jako mělo ten, aby to nesešlo z cesty nějak, no. To zní, jak kdyby to bylo nějaký strašně vymakaný, ale no, snažíme se o to. Ne, je vidět, že tam máte, že zatím jako práce, a nemyslím tím jenom, že byste seděli a že jo, kouřilo se vám z hlav jako měsíc, že byste připravili ten díl, prostě 10 dní. Ale myslím, že tam je vidět zatím ta myšlenka a že jste to jako udrželi, což za to vás obdivuju. Když jste se do toho pustili a já chápu, že natočíš první díl a říkáš si, že to je prdel, a teďko ne, no, druhý díl, třetí díl a víš, aby
si třeba neopakoval forky, aby to nebylo přesně, jak jsi říkal, takový moc jako ironický, nebo aby to nebylo třeba zamindrákovaný, víš, jako, že si přesně, řekneš, přesně, no, víš, ten model, že si lidi řeknou, no, tak oni to sami neumějí, tak si to dělají srandu, to je strašně snadný, víš, a kdo jsi ty, že kritizuješ, víš, takový ten, přesně, víš, ten přesně ukazováček, tak, jako, no. Tohodle toho policajta vlastně já fakt v sobě furt mám, když to dělám, aby to bylo tak, že aby to vlastně nebylo úplně lehký si tuhle otázku položit, nebo aby to nebylo jako na snadě, aby někdo za mnou nepřišel a neřekl tohle a neměl vlastně pravdu. Jako já, my tam nějak neříkáme, kdo jsme my to celý, je to takový odosobněný a prostě aha, takový jako pozorování v okolí a když se v tom někdo, když v tom někdo něco najde, tak, tak fajn, když ne. Taky si myslím, že to snad, doufám, úplně neuráží ty, ze kterých si to čo, legraci dělá, co si budeme povídat, na nějaký konkrétní jedince to často naráží. Tak jako je to takový, že bych třeba i doufal nebo čekal, že by ty lidi, i kdyby se to k ním dostalo, tak by to třeba snad mohli vzít jako i s humorem. No, nevím. Hele, je to, každopádně je to zábava. Můžeš to brát i z toho pohledu, že vlastně to může upozornit na tyhle ty kliše, ale který stejně máš rád. To je jako, to je, mě to no, přijde no, přesně, model, no. Jakože ty víš, že když si dáš, já nevím, mekáč, nebo tamhle KFCčko, nebo prostě dáš si nějaký junk food, takže to není zdravý. A stejně si to dáš, protože máš třeba ten moment na tu chuť, ale nejíš to samozřejmě no, každý přesně, den no. Na snídani, na oběd a na večeři, protože by si že umřel na infarkt za pár let. Mm-hmm. Ale sem tam si to dáš a víš, že to je takový to jako guilty pleasure, takže to stejně konzumuješ a můžeš takhle konzumovat vlastně i ten kýč a může to být vlastně roztomilý. No. Mně se strašně líbilo no. To podání, já nevím, jestli jsi viděl teď nový film s Willem Farrellem o Eurovizi. A to je vděčný téma. On to tam jsem hraje, neviděl. Hele, no to si dej, no. On tam hraje jako islandskýho zpěváka, jo. Mm-hmm. On, Islanďana. A jde tam jako vdu se svojí jako kamarádkou, která je do něj zamilovaná, víš, ale on vlastně jako ty city nereflektuje, protože jeho zajímá jenom ta kariéra té hvězdy a Eurovize je prostě jeho top prostě sen. A je to podaný přesně s tímhletím jako takým jako, já nevím, to je pitomý, to říká laskavým humorem, jo, to je taky už kliše, tohle říct, laskavý humor, bože. Ale, to zní hrozivě, to ale zní hrozivě. Rozumím tě. Ale že si z toho dělá i prdel, ale zároveň, já jsem se po tom filmu ještě pak šel kouknout nějaký jako Eurovize, prostě nějaký videa, jasně, něco, protože mě to zajímalo, víš, jako smál jsem se tomu, ale zároveň mě to i bavilo, víš, že to splnilo svůj no to účel. No to je vlastně ideální, tohle se vlastně snažím, a, nebo sám jsem se taky teda, to je to hrozný klišé tohle říct, ale je fakt, že se tím psaním toho scénáře se primárně bavíme my, nebo bavím, aspoň já se teda, a je fakt, že skrz to jsem si přesně ke spoustě těm věcem, ze kterých si, jako, kterých si dělám legraci, na který tam jako střílíme, tak já jsem si je potom prostě vyhledával a pouštěl, protože skrz to, jak jsem jakoby ty kliše z toho nějakým způsobem jako pochopil nebo rozebral, tak potom mě to bavilo. Jako, vždycky jsem skrz to narazil na nějaký dobrý věci, téměř vždycky, až na, dobře, už Lager TV ne, teda no, a ale jinak jako vlastně lecos, to takový zajímavý, jakože to vlastně to svým způsobem, i přesto, že to je vlastně nějakým způsobem kritický, tak to může být i uvedení prostě, může, podle mě skrz to někdo může nějaký žánr vlastně trošku poznat a třeba do něj proniknout. No, no přesně, přesně. Ne, že by to byl náš účel, ale třeba to, třeba tam tenhle vedlejší produkt někdy nastal. Může tam být, no, člověk nikdy neví. Chtěl jsem se zeptat ještě na tvoje hudební vzory, jestli máš jako oblíbený kapely, interprety a jestli se tvůj vkus, no takhle jsou dvě otázky v jednom, jestli se tvůj vkus taky třeba jako vyvinul od, když byl mladší nebo v pubertě a jestli se to třeba změnilo, jestli máš třeba stejný idoly, který jsi měl před 20 lety a nebo teďkon se ti to změnilo třeba s novou scénou, že, s novýma žánrama, jak to vlastně jako máš, že, s inspirací? Jo, no, jestli se mi změnil vkus, na to odpovím klišé větou ano i ne. Protože do jistý míry se mi vkus nezměnil, jestli vůbec nějaký mám, ale do jistý míry mám rád vlastně furt to samý, co jsem měl rád vždycky. Do jistý míry se mi ten vkus posunul jako hodně zásadně. Jsou věci, které jsem v jistou chvíli konzumoval ve velkým, asi to třeba souviselo s tím, že jsem se učil, ne, že bych se teď už neučil, ale že jsem jako intenzivně začínal se učit hrát na nějaký nástroj. Tak jsem skrz to
třeba typickým příkladem toho, v čem jsem jako fakt změnil vkus vlastně, je smooth jazz a takový to jako ten funk R&B, jako ne, že bych to neměl teď už rád, ale jednu dobu jsem toho byl fakt jako velkým konzumentem, že jsem poslouchal takový ty osmdesátkový, devadesátkový jako jazzy, ale jako easy listening věci, takový ty kytaristy jako Lee Ritenour prostě. A měl jsem i jako období, kdy jsem poslouchal třeba trošku Viktora Wootna nebo Markuse Millera. A ne, že bych jako adoroval jejich jako nějaký virtuozitě, ale vlastně se mi to tak líbilo, že to tak jako šlapalo, zároveň to bylo jako trochu chytrý, že? Ale to se mi teda, musím říct, změnilo a od této jako instrumentální muziky jsem se docela dost vzdálil. A už to moc rád, no, jako já nemůžu říct, že bych jako něco nesnášel, ale je fakt, že jsou věci, které už mi teď připadají trochu legrační, co jsem dřív poslouchal. Ale pak se mi třeba nezměnil vkus jako v takových věcech, jako jsem měl vždycky rád jako takový různý, trochu jako i punkový věci, jako jsou třeba právě Clash, na který jsme narážili na začátku, nebo Police, nebo mám třeba jedna z mých oblíbených kapel, jsou Madness, který tady zase tak moc asi nikdo nezná, ale je to vlastně kapela, která u vás v Británii byla třeba na přelomu 70. 80. let strašně velká. Fun, že ano? Přesně tak. No. To je prostě kapela, je to teda takový jako, to je taky něco, pro co nemá spousta lidí pochopení. Já mám prostě většině mám dobrý vztah k reggae, k dubu a právě jako ty Madness s tímhle konec konců, ze Ska, Rocksteady, s tímhle tím oni jako si hodně hráli. A pak mám rád tu novou vlnu, prostě takový ty, jako asi přesně ta britská scéna těch jako 80. 70. let, k tomu mám jako věčný vztah, neustále. No. Pak jsem vždycky měl třeba rád strašně jako Hendrixe nebo Led Zeppelin. A to se taky jako vlastně s časem nemění a vlastně se tak trochu i jako obloukem vracím k tomu, že jsem jednu chvíli se od tohohle trochu vzdálil právě směrem k tomu jako víc jazzu. Trošku jsem, jak si psal v tom svém blogu, tak trošku jsem měl tu šestistrunku basu pověšenou nahoře nebo jsem hrál na lubovku, na kytaru a měl jsem pocit, že ze mě bude jazzman. Ale pak jsem se tak trochu vrátil v úzovkách na stromy a zase jsem si vzal to trsátko a zase jsem začal hrát prostě spíš jako pro mě play along track jsou teďka prostě Clash než Markuse Miller, no. Jasne. Takže změnil i nezměnil. Jo, to je zajímavé, jak člověk prochází těma fázema, že já čím jsem starší, tak tím vlastně víc si uvědomuju jako svoje limity. Víš, že vlastně hlavně časový. No, takže já vlastně, když mi bylo 20 a měl jsem vlastně nekonečný moře času a všechno mi připadalo, že je strašně jako vepředu v budoucnosti, tak jsem, že byl schopný cvičit fakt 8 hodin denně a řešit nějakého Viktora Wootna, Markuse Millera a všechny ty virtuózní věci. Ale vlastně teďkon, jak toho času mám o hodně míň, jo, tak si musím vlastně víc vybírat, čemu věnuju pozornost a co vlastně jakoby cvičí, nebo čím si rozšiřuju obzory. Jo, takže to mi třeba jako hrozně změnilo můj jako hudební vkus, jo, že vlastně se víc zaměřuju pak na ty věci, když říkám, aha, potřebuju to ke své práci, což je hraní na basu, jo, bude tohle jako, potřebuju se naučit double thumping, nebo tapping, nebo potřebuju třeba víc studovat harmonii, víš, a řešit třeba souvislosti ve skladbě jako aranžerský a tak dále. Víš, že máš tu perspektivu jako posunutou jinak. A podle toho se mi změnil vlastně hudební vkus, no. Já jsem začal poslouchat jinou hudbu díky tomuhle, že se mi to změnilo v přístupu k tomu nástroji, tak jsem začal líbit jiný kapely a jiný interpreti. No. Já jsem to spíš měl, já jsem nezačínal na basu vůbec, já jsem primárně hrál. Na začátku jsem hrál na piano nebo na klávesi. Pak jsem vlastně přešel jako na kytaru. Začal jsem se učit na kytaru. Tam tu jsem konec konců se i pokoušel studovat jako na ješkárně jazzovou kytaru. Tak, a vlastně až dlouho potom, co jsem i jako opustil tu školu, a tak jsem teprve vlastně začal hrát na basu jako kloudně. Já jsem k tomu vždycky měl takovou jako posvátnou úctu, že takový to jako, že když si kytarista myslí, že bude umět hrát i na basu, tak to je jako ten největší průser. Mám vlastně většinou tu zkušenost. Ano. Takže jsem si říkal, já se do toho jako, mně se to strašně líbí. Vždycky mi basa vlastně se mi svým způsobem líbila mnohem víc než kytara, jakoby nějak vnitřně. Jsem k tomu tíhnul, ale měl jsem k tomu takový jako
Ty jo, ale já se do toho nebudu pouštět, prostě neumím to, je to těžký obor. A vlastně jsem, tím, jak jsem hrál na tu kytaru, tak jsem byl o to jako opatrnější, jak se k té base dostat. A došel jsem na to vlastně úplně vodinu, takže já jsem tak trošku musel, protože kytarista má svým způsobem jako tu techniku často vlastně jako rovnou lepší, než jako basista v otázkách nějaký rychlosti nebo tak. Ale já jsem to vlastně musel jako cíleně, ne, že bych, já mám jako strašnou techniku, si myslím, na kytaru hraju opravdu jako vepřově, prostě na basu, konec konců, taky, ale vlastně jsem musel strašně to řešit spíš jako přes, jako rovnou přes ten mozek a přes tu praktickou tu věci se mě, i tím, jak jsem jako vlastně hrál, hraju doteď na 3 nástroje, tak mě úplně míjeli, protože jsem si říkal, tak na tohle, jako kromě toho, že se mi to nelíbilo nikdy, jak to zní vlastně. Jakmile někde nastane nějaká virtuózní pasáž, tak to je něco, kdy mě to fakt jako většinou přestane bavit, drtivý většině případů. Takže jsem to vždycky přeskakoval a šel jsem, mě vždycky spíš fascinovalo, jak je možný, že to tomu basákovi tak strašně šlape. Ale vlastně přesně, mě, jako my, mýma oblíbenýma basákama vždycky byly spíš prostě nějaký grůvaři ve smyslu basák od Boba Marleyho nebo jako Pavel Mrázek z Monkey Business, jo. To jsou prostě takový jako, že tam posadějí vlastně pár not, které jsou jako, vlastně to není nic jako technického většinou, jo. Nebo Pavel Mrázek, tam jsou jako slušný cvičeníčka konec konců. S Mankáčema jsem si jako taky dost pohrál, jako to doma. On tam má hustý groovy teda, no. Ale v zásadě jsou to, v zásadě, co je jejich podstata, je ta jako těžkotonážnost a ten neuvěřitelný timing, nebo ten, jako ta valivost prostě. Jako to, že to je jako kreativně vymyšlená linka, dalo by se říct vlastně strašně jednoduchá. A mě tohle vždycky fascinovalo a spíš jsem řešil, jak docílit tohohle jako zvuku a vlastně to řeším furt a přesně jak jsi říkal, že čím je člověk starší, tím víc ví, jak méně ví, nebo co. Ne, ty jsi mluvil o čase. Já teda si u sebe všímám hlavně toho, že čím díl se tím zabývám, tím mám pocit, že toho umím jako fakt míň a míň, jakože dřív jsem vůbec. Já jsem teďka se teprve jako téměř, jako vlastně hrozně nedávno jsem se až dostal k tomu opravdu detailně řešit ten time jako ve smyslu jako toho, co je tak hustýho na tom, když slyším country desku, na který hrál Pino Palladino. Víš, nějaký jako, nebo nějaký takový ty úplně jako basic věci, kde jsou prostě 2 tóny v písničce furt dokola. A prostě jak je možný, že to tak strašně šlape, takže se zabývám čím dál víc tímhletím. Takže já jsem dřív jsem cvičil možná nějaký přesně jako groovy ze starých funkových desek a teďka se vracím k tomu, že si spíš hraju prostě s Jamesem Taylorem, nebo já nevím, s takovýhlema věcma a fakt řeším tu kooperaci bubnu a basy v těch největších detailech, jako v takovým tom, jak máš milion možností, jak dlouhou a kam přesně posazenou uděláš tu čtvrtivou notu. Prostě. A o tu mi vlastně jde, no, teďka. No, u mě to bylo tak, že to, co popisuješ, tak je, to vlastně řeším teďkon taky. Jo, vlastně začal jsem to hodně řešit s tím přesunem do Londýna, protože jsem se přesunul do takový jako top session company, že s těma hráčema tady ta konkurence je neskutečná. Najednou jsem zjistil, že teda musím jako hodně, hodně přidat, jo. Ne jako, myslím, technicky v hraní, to bylo v pohodě, ale co se týká přesně těchto těch věcí jako feelingu, groovu a hraní, že jo, ty správné noty v ten správný čas, víš, ten, to, no, takový, to se strašně těžko jako nacvičí doma, že jo, víš, že teď jsi v té místnosti s těma lidma a ta komunikace a jo, takže to jsem zjistil, že tam jsem měl ohromný mezery, ale vlastně jsem byl rád, že tady ta fáze vlastně může přijít, když máš jako zmáklej ten hmatník, když jako víš, kde ty noty tam jsou, co se tam děje a když máš vlastně jako vybavenost, víš, takovou tý hudební teorie, že víš, ok, to je tohle kilo, tak se skládá z těch tónů, jo, jasně, a když se tam zahrát, máš aspoň, a máš na výběr, jo, že si myslíš, ok, tak ty hraju tenhle groove a vím, že je v d-moll a teďko vím vlastně všude, kde jsou ty tóny d-moll, jo, buď stupnice nebo pentatoniky nebo cokoliv si vybereš, nebo jestli tam chceš nějaký chromatický běhy nebo něco, jo, takže jasně. Pak vlastně máš tu výhodu v tom, že to můžeš aplikovat do nějakého jako víc organického živočišního modelu, no, to je. No, tohle to mám. Tohle jsem měl usnadněný tím, že jsem fakt vlastně si svoje, jako svoje pojetí, bo jsem vlastně jakýsi pojetí o harmonii měl mnohem dřív, než jsem kdy měl v ruce jakýkoliv strunný nástroj, protože jsem fakt prostě od svých
4 let seděl u piana a sám jsem si vymýšlel, jak vlastně nebo můj táta prostě, on je saxofonista, ale ukázal mi prostě základy toho, jak vzít písničku a jak se doprovodit na piano, jak zahrát ty akordy, jak to funguje. Takže já jsem od raného dětství vlastně řešil tu harmonii primárně. Vždycky mě vlastně mimochodem zajímaly víc ty backlightový hráči a ta harmonie, než nějaký solový věci. Takže já jsem tohle, no, bude z ní troufale říct, že jsem to měl zmáknutý, ale jakoby v tom, jako elementárně já s harmonií a s tímhle jsem problém nikdy neměl. Takže já spíš řeším, jak jako nebejt, podle mě na tohle člověk taky může být do určitý míry jakoby překvalifikovaný v nějakém smyslu, víc tou chvíli, protože když člověk toho jako, nebo je to teda můj postoj k tomu, nebo můj způsob práce, když to člověk ví jako moc a moc ví, kam kudy všude může tím hmatníkem teďka proběhnout, tak jasně. Aspoň mě to jakoby občas jakoby podle mě automaticky tlačilo k tomu hrát strašně moc věcí, které tam nemají co dělat. Jakože jasně, že člověk ví, že tam je. Takže občas jsem trošku i záviděl a spousta mých oblíbených basistů si myslím, že nemají vůbec shine o tom, jak zahrát do G7, prostě, co je G7. Vědí, že to je G a že to je třetí puntík na nejtlustší struně. Takovýhle basisti často, ale to jsou, to nejsou jako, je to úplně něco jiného, když jsi jako session man, jako, nebo session player, který musí být strašně rychlý. Ale takový ty basisti z těch jako kapel, takový ty prostě přesně zase zpátky jako k těm dřevním dobám, nebo k nějakému tomu tomu basákovi od Boba Marleyho a tak předpokládám, že ten na tu basu spíš hrál jako na takový buben, kde si na začátku u toho rytmu prostě řekli, hele, tady budou tyhle ty tři noty a ty se hrajou furt dokola a on to vlastně už potom, znám spoustu lidí, kteří takhle hrajou, třeba jeden z mých moc oblíbených basistů je Wilco Frštek, který hrál, no, který donedávna hrál ve 100 zvířatech, což je kapela, ve který hrál i můj táta, a takže to je takový můj jako strýček, prostě jeden z prvních basistů, kterýho jsem jako mohl dost často pozorovat. Aha. A to je prostě člověk, který má podle mě naprosto skvělý groove, strašně jakoby má hrozně naposlouchaný ten žánr, prostě hlavně ten jako tento reggae a old school, prostě funk a tu muziku prostě tohohle typu. Ale on vůbec nezná harmonii, on prostě, jemu musíš říct přesně do noty, co má zahrát, jako do nějaký míry, jemu prostě, on se to musí našprtat doma, ty písničky. A vůbec by ti nezaimprovizoval vlastně, nechci mu křivdit, ale zároveň ho znám a myslím, že se neurazí, když tohle řeknu. Ale potom jako zároveň zahraje s takovým zvukem a s takovým timem, že to je něco, co se člověk jako moc nenaučí, nebo co se jako nevyšprtá prostě. Mě baví ta živočišnost, nebo další jako takovýhle typ hráče, i když, ne, u něj to funguje trošku jinak, ale vnímám, že tohle má jako v sobě rozhodně naprosto nepotlačený. Je Marta Minárik, že? Můj spoluhráč z Colorbandu, který prostě, on teda má jako, on má nacvičeno, jako, takže on má i ten strašlivý, jako neuvěřitelný technický, harmonický, teoretický základ. Ale zároveň umí to v sobě úplně podle mě vypnout a hraje prostě jako zvíře. Prostě má tu basu v ruce jako takový buben, do kterého bouchá v tranzu u ohně. Jako, to přeženo. A tohle mě fascinuje na těch lidech. A tak trochu se snažím se jakoby vlastně trochu vypnout mozek a hrát. Jako snažím se čím jako hrát takhle, no, nebo nepřemýšlet nad tou muzikou v tomhle smyslu. Ale je to takový zvláštní kombinace mezi nepřemýšlením a naprostou kontrolou. Ano, to s toho naprosto souhlasím, no, že to je vlastně, ty si projdeš jakoby tím kolečkem, ale to, jak jsi říkal, že třeba od 4 let si řešil piano a harmonii, tak to je třeba něco, co já jsem kompletně vynechal. Já jsem začal strašně pozdě, takže vlastně tyhle věci třeba jako doháním skoro v podstatě doteď, jo. Takže to je třeba úžasný, jo, to je takový, to člověk třeba neuvědomí, jak máme každý tu svoji cestu, tak najednou tohle víš, někdo to má jako vyřešení strašně brzo. Jasně, někdo to má automaticky, jsou právě, ale to cesty, pak vede podle mě k tomu, páně. Že každý pak přemýšlí úplně jinak a každý pak vymyslí úplně jiný věci. A jako všechny, je to podle mě super, že právě existuje tolik možností, že pak třeba na nějakou session je dobrý zavolat tomuhle typovi muzikanta na nějakou spíš jinýmu. Jako já moc, vlastně upřímně moc nevěřím v tu univerzálnost. Podle mě je skvělý, když se člověk najde nějaký svůj systém a jakoby na základě toho, nebo takhle, věř, jako je to samozřejmě, jsou skvělí univerzální hráči,
ale takový ty opravdu top hráči, tak do toho furt tam mají ten svůj jako otisk. Třeba právě Pino Palladino nebo Tim Lefebvre. To podle mě jsou lidi, od kterým zavoláš na session, ne protože, jako nejenom, že potřebuješ zahrát jako super basu, ale třeba potřebuješ zahrát super basu od Tima Lefebvre. Jako, že už mají, že se jim povedlo do té univerzálnosti vtisknout ten svůj prostě, ten svůj, že víš okamžitě, kdo to je prostě. To je jako u bubeníků prostě, no. Takový, ale potom, no, ta rozmanitost je dobrá. Jsou lidi, že je sešna, kde prostě, kam by já vím, abych rovnou, kdyby mi zavolali, ať zahraju nějaký progresivní metal někde, tak já rovnou vím, hele, kuci, ne, já to nedám, já nemám šanci, neumím to, nemám na to zvuk, ani vědomosti, techniku, zavolejte Márovi, nebo někomu, kdo to umí. A naopak, no, vlastně nevím, proč tohle říkám, takový obecný moudro. Ne, jsem... Ale jo, že ty cesty, že to je jako zajímavý, no, kdy k tomu člověk přijde. No, je fantastický, že když se pak potkají ty muzikanti, kteří si prošli právě těmhle různýma cestama a musí mít teda společně to, že tím jako žijou a že to je jejich vášeň a že to fakt jako milujou a když se potkají v kapele, tak to vytvoří vlastně, to je ještě další nadstavba, že všichni tyhle ty osobnosti, když se pak sejdou v té písničce, kterou jako dají dohromady, tak to pak vytvoří něco jako magického. No, to je to, proč vlastně furt ty kapely fungujou. I když teďko se může zdát, že třeba, že to je jako na útlumu a všichni mluví o tom, že rock and roll je mrtvý a něco a bla bla bla. Ale já si spíš jenom myslím, že ty věci se dějou a že o tom jenom nevíme. Tak jak to bylo kdysi. Prostě rock and roll byl stejně underground. Jo. A najednou se prostě vynoří vždycky nějaká kapela nebo někdo a úplně čumí, že říkáš si, aha, ok. Tak je to jako správně, akorát už to, že jo, není ve světle reflektoru, no, ale jako myslím si, že to furt děje a ta alchymie... Jsou takový modní vlny prostě, a magie kapely bude vždycky fungovat, já tomu jako 100% pevně věřím. To je vlastně jediný, jsem taky přesvědčený. To je jediný, co mě baví, jsem zjistil, že fakt, když se sejdu v místnosti s lidmi, i když je to třeba zkouška teďko, no. Tak si říkám, hele, to je proč to jako dělám, no. To je boží, ta interakce. No přesně, no. To je prostě o těch jednotlivcích, jako mě baví i pracovat jako, nebo je to automatický, každý má nějaký svoje vrtochy hráčský třeba, nebo nedokonalosti, prostě každý bubeník hraje jinak, každý kytarista, každý klávesa, každý basista. A mě připadá, že je super s tím i jako tyhle věci, jako nesnažit se je úplně potlačovat a třeba často jim dát, jako často tyhle ty, jakoby v uvozovkách obrovských chyby, nebo takový jako nějaký prostě zlozvyky, tak dělají zvuk té kapele třeba, si myslím. Že to je jako super s tím pracovat a to, že jako když člověk, to je podle mě rozdíl mezi tím, když si uděláš sám doma nahrávku, kterou si zedituješ úplně dokonale, uděláš prostě geniální, jako bezchybný ten. Většinou si myslím, že pokud to není nějaký, nebo aspoň to je věc žánru, ve kterých se pohybuju já, to prostě nezní dobře, to je prostě demáč, že? Který může být i jako skvěle smíchaný, vlastně to může mít parametry desky, ale to, co udělá tu opravdovou muziku, si myslím, že pak jsou přesně ty lidi, kteří tam vnesou ten jako smrad, no, tu lidskost. No, nějakou. Proto kapely podle mě nikdy nemůžou vymřít, protože, nebo jako, myslím si, že se lidi zase brzo přejedí tý. Dneska je taková doba producentská, si myslím, taková ve smyslu, že všechno se udělá v laptopu a je to všechno strašně dokonalý, strašně doladěný, dorovnaný. A myslím si, že se toho lidi přejedí, že pak jednoho dne až zase ochutnají zpátky, jako jaký to je, ale bejt na nějakým energickým koncertě rockovým nebo punkovým, nebo to je jedno jaký žánr, i jazzovým, ale prostě kde jsou fakt skuteční lidi, tak já myslím, že se to zase vrátí, to jsou vlny. V 80. podle mě se tohle taky lidi říkali, že už je to na ústupu. Já si taky myslím, no, to mi dává naději, no. To jenom jsme v té, jenom se modlím, ať ještě pak máme sílu, až to pomine, víš, tahle perioda, kde jsme v důchodu. Ano. No. To je úskalý samozřejmě. Ale Matěj, ty si řekl jako dost věcí, které mi vlastně vzali vítr z plachet na moji poslední otázku, která zní jako, jaká by byla tvoje rada pro začínající hudebníky? Jestli tě napadá ještě třeba něco novýho. Tak kromě toho, že se samozřejmě mají všichni kouknout na kumšt, tak ne, jo, napadá mě důležitá věc, ke který se vracím furt, nebo vlastně zase čím dál, čím jsem starší, tím víc zase zpátky uvědomuju. Doporučil bych muzikantům, ať si nenechají nikdy za žádnou cenu sebrat radost z muziky. Ať prostě vnímají furt muziku jako muziku. A ať mají prostě
No, ať si nenechají sebrat radost. Ať už kýmkoliv, nebo čímkoliv. Prostě muzika má být radost. Tak tohle povídání mě opravdu bavilo, doufám, že vás také, a budu se na vás moc těšit u dalších dílů podcastu baskytarovýposilovny.cz. Mějte se krásně a nikdy si nikým nenechte vzít radost.